Zdravím u souhrnu zpráv na kanále Co se řeší. Přitáhnu si ty svoje krámy a jdeme na to. Jo. Distribuci této vagíny, této vakcíny. Kaas evenement van Nederland georganiseerd. Seal Kampen. Burgemeester, wat is er nou zo bijzonder aan Seal Kampen? Als je de mooiste... Zatímco většina tuzemských firm v minulých letech řešila zvyšující se ceny energií a s tím související potíže s exportem, vývoz českých zbraní a dalšího bezpečnostního materiálu trhal rekordy. Oni zbrojaři zopakovali úspěch z roku 2022 a opět vyvezli zboží v hodnotě kolem 30 miliard korun, odhaduje prezident Asociace obraného a bezpečnostního průmyslu ČR Jiří Hynek. Přitom velkou část exportu představovala nová výroba. Na Blízkém východě vypukne kvůli konfliktu mezi Izraelem a palestinským hnutím Hamás třetí světová válka, Rusko se jí ale nezúčastní. V ruské státní televizi to prohlásila propagandistka Margarita Simonjanová, podle které mezinárodní střet není pro Moskvu tak špatnou zprávou, neboť odvede pozornost západu od východní Evropy. Policie zastaví auto s ukrajinskou registrační značkou a pokutuje řidiče za nepřiměřenou rychlost. Ještě loni ale taková pokuta skončila v koši, protože české a ukrajinské registry aut nebyly propojené. Stejně tak končily pokuty třeba i za špatné parkování. Na nový rok proto začala v Česku platit povinnost registrace ukrajinských aut, aby se pokuty daly vymáhat. Na jihu Francie vjelo v úterý brzy ráno osobní auto do protestujících zemědělců a balíků slámy blokujících silnici N20. Jedna žena zemřela, její manžel a dcera jsou vážně zranění, informoval ve vysílání rádia RMC předseda zemědělských odborů FNC a Arnaud Rousseau. Celá rodina byla členem odborů, které od čtvrtka blokují silnice v regionu. Vládní koalice se čtvrtým dnem snaží prosadit korespondenční volbu a podle opozice kvůli tomu dokonce porušuje jednací řád sněmovny. Pětikoaliční poslanci si prohlasovali omezení faktických poznámek, což podle opozice nese znaky totality a pošlapávání demokracie. Garantuji vám, že si na sebe šijete bič, že za 2 roky budete mít také jen 2 faktické poznámky. A až se tady vykecáte, všechny tyhle zákony vám zrušíme, římal šéf poslanců SPD Radim Fiala, že po volbách se situace obrátí. Vládní poslanci odpoledne sporné ustanovení novým hlasováním raději zrušili. Do absolutní zkázy světu zbývá už jen pomyslných 90 sekund, oznámili správci symbolických hodin posledního soudu Doomsday Clock. Jedná se o stejný časový údaj jako v loni, kdy se hodiny posunuly o 10 vteřin blíže k riziku katastrofy globálních rozměrů v souvislosti s ruskou invazí na Ukrajinu, která je i letos jednou z příčin zhoršené prognozy spolu s klimatickou krizí či umělou inteligencí. USA mají v posledních letech velký problém, a to epidemii drogy jménem fentanyl. Ta je podle americké CDC 50x silnější než heroin. A je velice snadné se jí předávkovat. Nedávno na takové předávkování zemřel syn hvězdy reality show Pawn Stars. Dovážení fentanylu přes hranice chce zabránit bývalý prezident Donald Trump. Objevilo se srovnání, že USA mají s fentanylem větší problémy než Rusko v nejhorších letech s alkoholem. Díky patentu českého vědce může výroba součástek pro vodíkové elektromobily vyžadovat až 10x méně platiny. Vladimír Matolín z Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy udělal průlom ve vývoji katalyzátorů palivových článků vodíkových aut, uvedly Ministerstvo průmyslu a obchodu a Česká vodíková technologická platforma. 16-letá ukrajinská tenistka Elizaveta Kotliarová pobouřila svou rodnou zemi, když si po zápase na juniorském turnaji Australian Open podala ruku s ruskou tenistkou Vladou Minčevovou. Sto Kotliarové poté omlouval její otec Konstantin Kotliar slovy, že je mladá a nemá dost zkušeností. Neříkejte o mně, že jsem fašista, já taky o nikom neříkám, že je dezolát. Těmito slovy Víta Rakušana lze zhruba shrnout obsah dvouhodinové debaty bez cenzury, které se ministr vnitra zúčastnil v pondělí v Karviné. Evropská unie čelí hrozbě vzestupu spotřebitelských cen a zpomalení hospodářského růstu v důsledku narušení dopravy v Rudém moři, prohlásil místopředseda Evropské komise Valdis Dombrovskis. Dopravu narušily útoky jemenských povstalců na plavidla. Statisíce dětí v Česku nemají svého praktického lékaře. Je to následek úbytku jejich ordinací, které skončily poté, co lékař odešel do důchodu a náhrada za něj se nenašla. Vyplývá to ze statistiky Národního registru poskytovatelů zdravotních služeb. Zpočátku se zdálo, že premiér Petr Fiala jen nedopatřením zapomněl uvést v majetkovém prohlášení 1 000 000 korun na kontě v podnikatelské družstevní záložně. Jeho finanční operace však vybudila pozornost a nasvítila i další vlivné figury, jež se pohybovaly kolem ústavu, který přitom patří mezi nejmenší finanční instituce v zemi. Pravidla pro lobbing projedná vláda.
Návrh zákona, který předkládá ministr spravedlnosti Pavel Blažek z ODS, počítá se vznikem registru lobbystů, budou v něm evidováni jak lobbysté, tak lobovaní. Lobbysté také budou mít povinnost svou činnost ohlásit ministerstvu spravedlnosti. Ruské jednotky poprvé pronikly do východoukrajinského města Avdiivka, které je v ohnisku tvrdých bojů, ale podařilo se zatlačit je zpět. Ve středu to agentuře AFP řekl starosta města Vitalij Barabaš. Jeho slova podle ní dokreslují obrázek o snaze Moskvy opět útočit v Donbasu na východě Ukrajiny. Katolická střední škola Trinity v anglickém městečku Watford Green má za sebou netypický skandál. Učitel biologie Enda Feeney přes 2 roky posílal jedné své žačce textové zprávy se sexuálním podtextem. Studentka se rozhodla toho využít a požadovala od něj několik tisíc liber za to, že o tom pomlčí. To je pro dnešek vše. Napište do komentářů, co si o tématech myslíte. Já se s vámi loučím písničkou a vy dejte odběr. Čau. Money, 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 it's a rich man's world. No, tak to je Abba.